Tak. Hezky si tady. Začněte. Tak. Já budu muset ke kolegovi se stát. Tak. Paní Machatá, tak co pak? Co pak vás k nám přivádí? No, víte, já jsem si vždycky přála hrozně moc děti, ale s tím mým manželem to nejde. Aj, takže manžel je neplodný, nebo... No, ne, ani tak neplodný, ale... Když já k němu mám takový nepřekonatelný odpor. K manželovi, myslím. No, ne ani tak jako k manželovi, já teda vlastně nevím, ale je to... Jo, nevíte. Spíš... No, já spíš k takovýmu tomu. K čemu? No, k tomu, víte, já viděla jednou. Jednou? Tak jsem viděla takovej ten styk, jak se říká. Jednou jste to viděla. A kde pak jste to viděla? Já jsem to viděla na videu. Na videu? No tak to je spíš takový, řekl bych, obchodní styk, jak říkáme my odborníci. No a dojem z toho jste měla jaký, nebo? No já jsem to viděla. Aha. Já jsem to viděla, jak jsem si říkala, to tak strašný. Ale strašný, jo? Že opravdu to... To já se říkám, no tak to už nikdy. To už nikdy. Tak to se ten váš starý voz dobil teda. Prosím. Ne, já si tady jenom dělám poznámky. To už nikdy, aha. Čili odporné. Dobře, no a proč jste tady navštívila nás? To bylo z přesvědčení. Já tady dám na přírodu. Aha. Ale ta příroda není všemohoucí, že? No to mě budete povídat, že? No. Já třeba ku příkladu. Tak já jsem měla malá ňadra. Ano. Tak jsem si je nechala zvětšit. No to jste to musela mít tak podebranou husíku, že? Tak se mi nelíbil můj nos, aha, tak jsem to nechala vylepšit. Já prostě všechno musím mít pod kontrolou. Ano, tak to jste k nám přišla dobře, protože my tady máme naprosto všechno pod kontrolou. to je prostě, rozhodnete, vyberete, my vám ty chromozomy hezky přehážeme a tak. No, a jakou máte představu konkrétní? Co byste si tak jako představovala? No, já bych si představila takové to maličké, roztomilé, miloučké. Tak to chce tady každej, no. Miminko. No. Víte, já když se bavím s kamarádkama. S kamarádkama. Tak a ty kamarádky, když mají ty malinký roztomilý, a ono jsou to roztomilé batolí. Ty. Tak třeba Blažena, ten její, to je rozumbrada, tak se třeba vyptával na to, jak přišel na svět. Aha. Co to děláte? Já vás blbě slyším, tak si to zasílám. No. Pokračujte. No a Blažena mu řekla, že ho přinesl Čáp, pochopitelně, taky jak jinak, že? No a on jí na to hned odpověděl, mami, a Fandu od spodu taky přinesl Čáp. Aha. A Blažena řekla, no ano, taky přinesl. A Helenku ze třetího taky, no ano, taky. A on se na ní tak chytře podíval a povídal. Co pak v tomhle baráku nikdo nešup? Jo, nevím. Pardon. No to víte, ty děti jsou takový bezprostřední. Já jsem si vyslechl rozhovor zrovna mojí osmiletý neteřinky. Máte neteřinku? Taky umělá. Tadyhle stýsku mám. Tady schovaný. Taky s kamarádkou si hráli vždycky pokojíčko, jak jsem si to náhodně vyslechla. Tak si představ, včera jsem za radiátorem našla prezervativ. A ta druhá říká, nekecej, a co to je radiátor? No to je dneska všechno dopředu. To je rozkošné, No, podívejte se, něco vám ukážu. To jsou vlastně chromozomy, my je přehážem tak, jak potřebujete. My jsme dneska schopni vám udělat miminko třeba bez ručiček, nebo ze třema očima, z jedny, modrý oči, žlutý. Tadyhle se třeba podívejte,
Vidíte, tady máme totiž knihu, tam máte dárce. A tam můžu. Vy můžete si vybrat dneska prakticky s kýmkoliv na země kouli. Jo, mý děťátko. Jo? A to je taky dárce. Ne, tohle to už je produkt, to není dárce. Jo, třeba takový hezký drobeček, že jo, táta úplně blbej. Máma taky debil, no tak těžko z tohohle bude nějaký Einstein, že jo. Škoda, že nepřišli dřív, no. Tak u vás to bude určitě jiný případ. Manžel se živí čím? Je fotbalista. Fotbalista, aha. A vy? Já jsem modelka. Modelka, aha, takže to nebude jiný případ. My už si s tím poradíme, no jo. Tadyhle to je třeba taky, že jo, takovej, tohle to je dárce třeba, jo, to je, ne, to už je taky produkt, no tohle, to přišli rodiče, že chtějí nějakýho jako vědátora takový, jo, aby byl, no, nakonec teda přišli si stěžovat, že je z toho jenom pitomej koloťuk na dráze, no ale pak si udělal rekvalifikaci na strojvůdce a les, vejš, no a kam to dneska dotáh. Standa. Tohle? No. To ne, tam ta revoluce u nich moc nevyšla, bůh ví, jaký sajrajce se mu v těch genech ještě honí, jo. Tak já už vím. No tady vidíte, to je, ano. Není tohle Alain Delon? To je Alain Delon, ano, tohle Harrison Ford, že jo, Jaroslav Duše. Vy si můžete vybrat prakticky s kýmkoliv, že jo. To je... A já už vím. Já chci Delona. Chtěla byste s Delonem. Ten je úplně úžasný, já chci Delona. Alain Delon, jste rozhodnutá tady? Jsem pevně rozhodnutá, chci Delona. Dobře, takže paní Machata, my to děláme v celkové anestezii. Víte, tam jde o to, aby vás to nic necítilo, žádnou bolest, nic. Takže já to tady takhle... To půjde do zadní části? Do zadní části, ano. Takže já vás poprosím, kdybyste si hezky stoupla. Tohle se mi takhle hezky vohně, tak o ten stoleček. Hezky se uvolněte. Tak, počkat. Jo. Takže pozor, teď to trošku píchne, jo? Aha. Tak. A je to tam. Takže paní Machata, běžte se tadyhle připravit hezky za tu plentičku pěkně. Já si tady jenom poznamenám Delon. Už to zabírá paní Machata? Slyšíte mě ještě? Paní Machata? Já ti dám Delona.